interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, moc krásný večer, vážení posluchači a diváci. Jsem tady měl trošičku takovou nehodu s mikrofonem, proto taková trošku pauzička na začátku, ale snad už to bude v pořádku. Takže interakce v akci je tu opět po týdnu a já čekám, že to zase spolu rozjedeme nějakým způsobem. Dnes jsem se hodně přemýšlel, co vlastně zvolit jako téma, protože ono to je hodně. Nakonec jsem si tady připravil toho víc, takže tuším, že to bude něco špatně, protože vždy, když si něco připravím, tak to nedopadne dobře. Tak nejlépe je nepřipravovat si nic a pak to vždy nějak krásně se odvysílá a vyvoláte, někam se dostaneme a podobně. Protože když se něco připravím, tak se snažím to jaksi prezentovat, jak to tak trochu to tlačit, nechci říct úplně doslova, ale snažit, když jsem se s tím dal ty práci, tak to trochu odvysílat a trochu to. A vy mi zavoláte a začnete s něčím jiným. Na to samozřejmě máte plné právo, ale proto říkám, že je mnohem lépe tento pořad brát tak nějak volně a ono se to vždycky nějak vyvrbí. Ještě předtím, než začneme, tak tady vidíte, vy, kdo se díváte na televizi, vidíte, že tady je pozvánka na setkání příznivců a moderátorů Svobodného vysílače, který se koná 5.10.2019 v kempu Veselý Habr u obce Volduchy u Rokycan. Pokud chcete přijet, a já věřím, že vás tam bude opět hodně, pak se nezapomeňte přihlásit na našich stránkách, abychom, nebo ani ne, tak my, nám je to vcelku jedno, ale ta paní, co tam má ten kemp vlastní, tak vlastně ona končí příští týden už. Ano, a jenom kvůli nám to protahuje o ten týden. A to znamená, že si tam nemůže dělat nějaké velké zásoby a podobně, aby to tam všechno nezůstalo, tak proto mi požádala, abych vás tak trochu vyspovídal, co si všechno budete přát a podobně, aby jste to napsali do té přihlášky, která je na našich stránkách. Tak to prosím, učiňte, aby bylo vše v pořádku a když si něco objednáte, tak abyste to zase potom odebrali, protože to je opravdu velmi, velmi důležité. Tak a začneme dnešní interakci. Budeme vycházet zase ze včerejšího pořadu, kdy se mi to jevilo jako velmi dobrý pořad s panem Petrem Hanigem a Jardou Kuchařem. Ano, byly to velice, velice zajímavé analýzy, když se začalo od toho stáří, od těch seniorů, jak se jim snaží dneska ty mladí ubírat ty práva, neboť si myslí, že ty seniori jsou jenom k ničemu, že všude překáží a že neumí lajkovat na internetu, si dělám srandu, ale oni to tak prostě neberou. Ale problém je v tom, že opravdu dnes ti mladí asi podstatně víc, než jsme to dělali my. Já vím, že my jsme taky měli takové tendence. Já si na to vzpomínám samozřejmě dost dobře, ale dnes je to opravdu trochu víc vyhrocené. Je to patrně dobou, je to prostředím, je to vším, co tu máme, takže pro ty mladí dnes jim tady akorát ty staří na těch 50 let, možná na 60, už překážejí a protože sami nejsou schopni třeba dostat nějaký byt nebo nějaký bydlení, založit si rodinu a podobně, no tak už by to nejradši řešili tak, že by nejradši odstranili toho staršího
důchodce ze jeho bytu, nastěhovali by se tam a pak by to měli všechno krásně zadarmo. No, bohužel je to tak a dost mě to mrzí, i když vím, že my jsme takové myšlenky mývali taktéž, ale absolutně jsme je nedokázali říct nahlas. Měli jsme úctu přeci jenom ještě ke svým rodičům a ke svým prarodičům a podobně. Dnes naopak je to vše úplně jinak. No a přesto jsme se dostali přes různé témata, jsme se dostali i na volby, což jsou zase takové téma, které prostě vždy vynucuje veliké emoce, protože jsou tu neustále mnoho lidí, kteří si myslí, že volbama lze něco změnit a mnoho lidí, kteří si myslí, že volbama prakticky nelze nic změnit. Ale mezi ty patřím i já. Ale to neznamená, že když řeknu, že volby nemají smysl a že s nima nelze nic změnit, takže rezignuji. To bych opravdu asi na všechno se tady mohl vykašlat, vůbec bych tady neprovozoval nebo nebyl bych jedním z moderátorů Svobodného vysílače a prostě bych řekl, kašlu na všechno, nemá to cenu. Opak je pravdou, myslím si, že to lze vyřešit, naopak, že to vyřešit lze, ale nikoliv prostě těma volbama. Neboť se to stále dokola opakuje. Uvědomte si, vy, kteří si myslíte, že volba může něco změnit a že jenom stále nebyli zvoleni ti správní politici, tak si myslím, že trochu zapřemýšlejte nad tím, když byli zvoleni VVčka, jak to dopadlo. Tenkrát jsem tomu ještě taky věřil, kolik je to, 12 let. Tenkrát jsem tomu taky ještě věřil, že by se něco mohlo stát, dokonce jsem za ně i kandidoval tenkrát, ano, ale když jsem viděl, jak to okamžitě dopadlo po těch volbách, když se tam dostali do toho parlamentu, tak jsem říkal, tak to teda ne. Tohle to je evidentně, přesně mi předvedli to, co jsem očekával. Takže od té doby mi tito rádoby perspektivní politici, kteří s tím mohli něco udělat, ale nemohli vlastně, tak ty mi přesvědčili o tom, že je všechno jinak a zvolil jsem jinou cestu, řekl jsem, musím na to trochu jinak, protože volbama to fakt nejde. No a po nějakých 5 letech jsem si uvědomil, že tu máme teď velkou možnost vytvořit právě Svobodný vysílač nebo nějaké takové rádio. Samozřejmě, kdyby nebylo Slováků, řeknu ještě jednou, nebejt Slováků, tak by k tomu nikdy nedošlo tady, protože všichni mi od toho odrazovali a říkali, že to je pitomost, že to v životě tady nemůže fungovat. Nevěřil jsem tomu, já jsem si myslel, že to může fungovat a ejhle, ono to opravdu funguje, ale opět říkám, nebejt Slovenského Svobodného vysílače, tak bych prostě tu sílu taktéž neměl a taktéž bych si myslel, že to tady fungovat nemůže. To jen tak na začátek ohledně těch voleb. Já jsem právě, co mi k tomu trochu včera vyprovokovalo, nebo tak to byly volby právě v Izraeli, izraelské volby, vidíte to tady na televizi, konec Bibiho, což je Netanyahu, že? Takové domácí příjmení, takové domácí jméno. Velká koalice a Arab v čele opozice, tady píšou, to je ten jeho vlastně protějšek, ten z té druhé strany. Abych pravdu řekl, já to ani neřeším, jak to tam všechno je, kdo, koho, jak, proč, dokolik čeho dostal a je to úplně jedno. Ono to stejně nemá absolutně žádný význam kdekoliv ve světě, protože to akorát odvádí od toho podstatného, což je opravdu zjištění a poznání, že ty volby jsou k ničemu. A tady se to
opravdu zase a zase znova a znova pořád opakuje. Koukněte se na to. Volby v Izraeli byly před půl rokem, vždy předtím, já nevím. Je jedno, kdo vyhrál, kdo prohrál. Důležitý je, jak vidíte i na tom obrázku, opět to dopadlo patem. Opět se s tím nenechá nic dělat. A možná, že to za této situace je i dobře, protože víte, co Netanyahu vykřikoval, že když to vyhraje, takže bude anektovat nějaká území a podobně, což samozřejmě nikoho nevzrušuje, protože je to sám velký malý Izrael, který si anexi může dovolit kdykoliv. Kdyby to udělal kdokoliv jiný, nedej bože Rusko, že? A ono to neudělalo ani s tím Krymem, protože tam to byl úplně jinak, tak to by byl oheň na střeše, kdyby jenom někdo vyslovil z Rusů slovo anexe. To je oheň na střeše všude mezi našima slavnýma sluníčkářema a podobně. Ano, ten to může říct naprosto normálně a někdo ještě mu tleskají. Tak, tady vidíte ten stejný metr v ozovkách, který tady někteří sluníčkářští představitelé především jaksi prezentují. Proč ale pořád jenom o tom mluvím? Protože vidíte, jak to s těma volbama začíná být všude ve světě. Shodou okolností ve Španělsku, a teď nevím, jestli se pletu nebo ne, už mají asi čtvrté volby za rok, pořád se jenom volí. V Itálii něco podobného brzy nastane, ano, tam je to celkem známý kolorit, že tam se to mění jak počasí, že jo, ty vlády, tam už je to dávno. Prostě prakticky ve všech zemích to začíná být takto, nechci říct vyvážené, to je špatný termín, ale takto stejné. To znamená, že většinou vyhrajou nějaký dvě rádoby proti sobě stojící strany, které nejsou schopny nic utvořit, žádnou koalici, a proto prostě voliči, udělejte to za nás, rozdělte hlasy znova. Znova se udělá ohromná kampaň volební, znova se vyhazujou miliony a miliony všude ve světě. A výsledek je ten, že opět pad. Mezitím věci, které by se nechaly řešit velmi jednoduše, tak se odsouvají, vzniká velké napětí mezi lidma. Lidi jsou nespokojení. A jak to řeší politici? No, vyhlásíme nové volby, které ovšem dopadnou zase tak, jako byly předtím. A teď mi řekněte, co takové volby mají za význam. Přitom všichni tito rádoby demokraté, kteří pořád vykřikují, jak je ta demokracie v pořádku, jak je na vrcholu blaha, jak nic lepšího nemůžeme mít, protože my máme to nejlepší v současné době, co jsme mohli mít. Nikdo nic lepšího přeci ještě nevymyslel. O, jak veliký omyl. Vymyšleno to je dávno, jenom by nesměli být ti voliči, případně ty lidé líní, a měli by se kouknout třeba občas na svobodný vysílač, kde vám prezentujeme mnoho nových systémů. Většinou se jedná o bezúročné systémy. A tom tkví ta zásadní novinka. Nic nového jiného opravdu nejde snad vymyslet, protože vím, podílel jsem se na tom taktéž, na tomto jaksi vymýšlení, a vždy jsme dospěli k názoru, vždy všichni dospěli nakonec k názoru, pokud měli vymyslet systém, který skutečně by byl demokratický, prolidský, ano, tak vždy dospěli k tomu názoru, že to nelze řešit na principu současného peněžního úročeného systému. To je velmi důležitý. Úročený peníze.
Bez tohoto prostě, nebo respektive s tímto nejde vymyslet nic nového. Takže kdykoliv vymyslel něco nového, pěkně to dal do zpětných vazeb, aby zjistil, jak to vlastně všechno bude fungovat, tak zjistil, že v okamžiku, když jsou tam úroky, takže to vždy ulítává tam, kam to ulítlo v současné době. To znamená někam, z čeho, co nejde tímto systémem zavedeným řešit. Neboť ten systém má v sobě tuto chybu, snad už si myslím, že úmyslně a nejen já, zavedenou, aby vedl totální destrukci lidstva a aby nakonec vlastně tu vládu nad tím lidstvem sebrali jenom pár vyvolených lidí a ostatní prostě víte, jak dopadnou. Nastane redukce obyvatel, to je samozřejmě jasný. Jakým způsobem to necháme na budoucnosti, pokud se nic nezmění v tomto systému, nezbyde skutečně nic jiného. A odskáčou to všichni, i ti, kteří dnes vykřikují, jak se máme dobře. To uvidíte velmi brzy, pokud k tomu dojde a nic se předtím nezmění. Takže ještě jednou k těm volbám. Vidíte, že volbama opravdu nejde nic změnit. Už na té primární bázi, a to nemluvím o té sekundární, že i kdyby tam opravdu někdo se dostal s větším počtem hlasů nadměrným, tak to nepůjde taktéž, protože to se ukázalo v tom Řecku s tím, jak se jmenoval, no, víme, o koho jde ten premiér jejich, Tsipras. Tam se to ukázalo jasně, že nejde to řešit ani s nadpoloviční většinou jaksi hlasů. Co s tím teda udělat? No, já tady nebudu nic říkat, protože je to na každém z vás, abyste si na to přišli. My vám tady opravdu nabízíme mnoho a mnoho různých alternativ. Ne, že neexistují. Oni existují a jsou podle mě, a nejenom podle mě, velmi, velmi životaschopné. Naopak od současného systému, který se skutečně zmítá ve veliké krizi. A je paradoxní, že právě v té krizi ti politici neví, co s tím, tak to hází na lidi a dělají další volby a volby. A vidíme, že jako v tom Španělsku už po čtvrté, pořád stejný, pořád se nic neděje. A ještě musím dodat, a ono to stále jde, a jde to stále stejně, ať jsou tam v té vládě ti konkrétní lidé, nebo nejsou. Ono to je úplně jedno. Někdy to je snad i lepší, když lepší, ano, z Č, no, to je takový plzeňský takový přízvuk, takže není to lepší prostě, není to lepší a nic se nemění, maximálně tak něco k horšímu. Pořad, který byl před 14 dnama, ještě k tomu taky dodám, tady jsou takové různé ohlasy na to, to bylo středa, debaty je třeba a tam jsme taky samozřejmě narazili na volby. Ono to je takové téma, opravdu velmi vděčné i nevděčné zároveň. Občas mi tam lidé velmi nadávali, že si nenechám říct, že jsem jak malý dítě, si furt melu své. No, tak budiš, no. Tak ten, kdo to prostě není schopný pochopit, tak se ani nedivím, že takto podrážděně reaguje, protože ono mu to úplně boří jeho představu o světě, když řeknu, že volby, který on si myslí, že to je jediný demokratický nástroj, kterým se nechá něco změnit, a já řeknu, že se mi zdá a podám mnoho důkazů, že to tak není, tak
on nakonec má problém s tím, protože on celý život žije v tom, že to tak je. A nejen už mi to řekne, no tak se místo toho, aby se nad tím zamyslel, tak je to běžný u těch lidí, kteří ještě nedošli k tomu poznání, že reagují tímto způsobem. Prostě naprosto hystericky začnou kopat kolem sebe, nadávat druhýmu. Je to špatně. Ty jsi mi prostě zničil můj vydobitej nebo svět, který tu mám, kde jsem se učil na škole, že to je takhle, ty říkáš něco jiného, ty jsi prostě hloupej a podobně, tak takhle reagují tyto lidé. Místo toho, aby se nad tím zamysleli. Já opět říkám, já jsem si to dřív myslel taktéž. Ano, a změnilo se u mě to, že jsem o tom začal přemýšlet. Zkuste to taktéž o tom přemýšlet. A budete se divit. Budete se divit, jak pokud začnete dávat si věci dohromady, ty souvislosti, ty staré záležitosti z minulosti, kolik těch voleb už proběhlo, co se vlastně změnilo. Vidíte teď v té Itálii, když tam se konečně dostal někdo, kdo s tím něco měl možnost udělat, ten Salvini. No tak ne, že s tím nic neudělal, i když jako měl takovou snahu, to je pravda, ale vlastně s tím nic neudělal. A když už si dupnul, že s tím něco konečně udělá, no tak ho odstavili. I když ono to vypadá, že odešel jakoby sám nebo viděl, že má ohromnou podporu, tak to udělal tak, že schodil tu vládu. No a myslel si, že budou nové volby, kde suverénně vyhraje. Už se s tlestima nebude muset víc patlat. Ale jak vidíte, ono to dopadlo přesně opačně. Oni ti lumpící se vždycky domluví proti tomu, kdo to a zase s tím jasně udělá. Teď bude odstaven, nebo byl odstaven Salvini a teď si pište, že na něj začnou chodit všelijaké takové věci, které jste o něm dávno nevěděli. To znamená, jak jsem říkal, že žere malé děti, že já nevím, podobné nesmysly, že je pedofil a že vaří někde drogy a že tále, to už na něj vytáhli, že někde s Ruskem nějak koketoval a neví co všechno. No a co, že koketoval s Ruskem? No tak přece to je normální, že běžní lidé vždy hovoří snad se všema a ne jako ty sluníčkáři, kteří řeknou, s váma se vůbec bavit nebudem. A hotovo. A my máme svou pravdu, s váma se nebavíme. No, takže takhle to je prostě. Volbama to nepůjde, revolucí taky ne, násilím taky ne, takže co jiného ještě, že? No a ono to jde, ono to skutečně jde. Ono by to šlo velmi rychle, ale záleží opravdu na vašem poznání, jak k tomu dospěje ta určitá část lidstva, která změní to povědomí, říká se tomu to morfogenetické pole lidstva a to následně bude zpětně působit na všechny lidi, i na ty, kteří neví v současné době, že by to šlo, anebo kteří si myslí, že to jde pomocí voleb. No, tady právě, jak jsem ji říkal, minulý pořad před 14 dny, no před týdnem, no, teď ani nevím, tak před 14 dny. Jsme se tam dostali na ty volby a tam byla paní, která hovořila o tom, že jedině volbama a takové věci a ty reakce, jak jsem říkal, byly jak negativní, dost jich tam bylo negativní, ale mezi nima bylo i, já výjimečně udělám to, protože tady to má aspoň nějaký smysl, takový ty negativní, jako jste blbec a podobně, jo, tak jako dobře, no, tak ať si člověk uleví, ale nejdřív ať se zamyslí. Ale tento je pozitivní a navíc i krásně ukazuje na to, jak to vlastně je. A tady píše nějaký posluchač, já nevím, on se podepsal jako Paní nechápe, že, a to je slovenský, že jo, že ak není koho volit, protože žádný kandidát nedokáže problémy odstranit, tak volby vážně nemají význam. No, to je základní předpoklad, který si myslím, že je jasný, který už se stokrát ukázal, že to není předpoklad, ale že to je fakt.
Takže pokud není kandidát a ani nedokáže problémy odstranit, tak volby nemají význam. A to se ukázalo mnohokrát. A právě, že značná neochota volit vzbudí potřebu se zamyslet nad tím, proč to tak je, že podstata problému bude úplně jinde. To je taky zajímavý postřeh, ano, kdyby byla opravdu velká neochota lidí volit, tak snad by se měli už zamyslet všichni, nebo podstatná část těch lidí nad tím, proč vlastně nevyužívají tak demokratický nástroj, jakým jsou volby, kterým mohou vlastně jedině tímto mohou něco změnit. Proč to nevyužívá dneska už víc než polovina obyvatelstva, která má právo volit? Proč to nevyužívá? Zamyslete se nad tím. Však kolikrát už byly od převratu volby, ale já neříkám od převratu, i předtím, ano, než před převratem 89. Ale posluchač, nebo posluchačka, nevím, píše, že kolikrát už byly od převratu volby, politici se vystřídali a nějaký pozitivní změny stále nevznikají. No, to je přesně to, na co stále poukazuji. Někdo říká, jo, ono se změnilo něco, já nevím, já už ani nevím, co. Ale koukněte se, změnilo. Ono se možná něco změnilo proto, že kdyby to bylo postaru, tak už by se ten systém dávno sesypal. Ano, tak proto to změnili a vám to připadá kolikrát, že to změnili kvůli vám. Ne, nezměnili nic kvůli vám. To bylo jako, když jsme bojovali proti radaru v Brdech, kdyby prostě ty amici sami neřekli, že ne, tak to tady stálo prostě a mohli jsme se tady stavět na hlavu, jak jsme chtěli, dneska už to vím. Ano, takže a pak byly velký bušení se do prsou, jak jsme díky tomu, že jsme byli cílevědomí, jsme dělali velké demonstrace proti americkým radaru v Brdech, jak se to všechno zachránilo, že ten radar není. Já si to dneska už taky nemyslím a vím, že prostě jsme se tady mohli celá republika skákat, tak jsme chtěli, prostě by to sem šoupli a hotovo. Jo? A takovýchto věcí už bylo mnohem víc, kdy se za něco bojovalo nebo proti něčemu a pak se zjistilo, že vlastně s tím by to vlastně vůbec nešlo, nebo by to bylo ještě horší, tak to, jak si odřekli to rozhodnutí, ti, kteří proti tomu bojovali, byli náramně nadšení a všude ukazují na to, jak se jim to povedlo. Nic se vám nepovedlo, vážení. Všechno to je podle toho, jak si ti loutkovodiči vlastně řeknou. Vždycky to tak udělají a ideální je, že jo, potom, když některá strana si veme ty zásluhy a řekne, vidíte, my jsme na to bojovali a ono to vyšlo. No, takže je to takový směšný a je to velmi průhledný, ale bohužel jenom pro ty, kteří o tom jsou schopni přemýšlet a dávat si určité věci dohromady. Protože je jedno, kdo je ve vládě, píše posluchač. Žádný politik nemá dostatečnou moc, aby změny vykonal. A to je to, co říkám taktéž. I kdyby to byla nadpoloviční většina, jako to bylo v tom, s tím Ciprasem v tom Řecku, kterou měl posvěcenou, ještě musím dnesky podetknout, tím referendem, takže tam nebyl důvod, proč to nezměnit, proč nepřejít zpátky na tu drachmu a odtrhnout se z té Evropské unie a z toho zajetí těch bank, to zadlužení. No, prostě nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Tsipras šlape jak hodinky do dneška podle nich a šmitec. Banky jsou opět spokojené, takže co na to více říct. Musí se, píše posluchač, dál podřídit nejprve Evropské unii, potom bankám, ano, a potom zahraničním zpravodajským službám. Přesně tak.
A to jsou ty loutkovodiči, jo? Když minule se ptali, kdo to je teda loutkovodič, tak jsou to banky, možná i ta Evropská unie, i když ty jsou vedený taky, ale ty banky, ty jsou jakési elity na pozadí. Ty tomu všemu vládnou. A kdo je vlastník těch bank? No, to je tak rozplyzlé, tak nejasné, že je to ve skutečnosti velmi jednoduché. Je to, jak víte dobře, 2-3 rodiny, které všechny ty banky nějak mezi sebou vlastní, nevlastní. Ono to je vcelku úplně jedno, protože jim to vlastně všechno patří. Včetně velkých, ohromných firem, jako je třeba, nevím, Siemens, prostě všechny tadyhle ty Coca-Cola, všechno to, to všechno patří stejně v konečném důsledku bankám, nikomu jinému. Ať si vezmete, koho chcete, vždy na vrcholu stojí banka. Takže nemyslete si, že to je jinak. To tak prostě je. Když Evropská unie přikáže urobit toto, tak se to udělat musí, jinak zastaví fondy, dotace, že jo, a tak vláda raději poslechne. To je taky velice šikovně vymyšlené s těma dotacema, že jo. Proč nejdřív dávat peníze jim, aby oni rozhodli, co nám vrátí a co za to, co nám vrátí, my vlastně uděláme. To je neskutečný diktát tohleto. Já nevím, že to běžným lidem a i tím politikům není jasné. Tak si ty peníze rovnou necháme a rozhodneme si o tom sami, co si tady postavíme. Protože oni nám nemohou dát víc, než jim dáme my. To prostě nejde. To přece je jasná matematika. I když se říká, že to je z jiných států, že nám to sem přelejvají zatím, ale to už dávno není pravda. To možná bylo první dva roky, že nám sem něco šoupli. Ale oni si to hezky 10x vezmou zpátky, protože když nám to sem šoupli, tak to bylo samozřejmě přes banky. Ty banky si na to nasadili úroky a možná, že za těch 5-10 let, co to tady je, tak už je to dávno všechno zpátky zaplacený. Akorát, že máme pořád ten dluh ještě větší. A na úrokoch už je to dávno všechno zaplacený. Když to debi nám to bývalo rovnou zůstalo, udělali jsme si to tady sami, třeba pomaleji, no tak jsme nemuseli mít žádný dluhy. Nemuseli jsme platit žádný úroky. Víte, kolik dělají úroky dnes? Já nevím, jestli 80 miliard ročně, a to jenom ze státního dluhu, myslím, jo? A to neberme ten jiný dluh ještě. Ze státního, celkový dluh je mnohem větší, a proto ty úroky jsou taky mnohem a mnohem větší. Tak, když banky nechtí schválit úvěr a vláda nedokáže vyčerovat peníze z luftu, což nemůže, protože zase tam stojí opozice kolikrát a říká, nesmíte si brát větší půjčky, což je v pořádku samozřejmě, ale jinak to nejde. Ideální totiž by bylo, žádný rozpočet. Ten rozpočet je tak nesmyslná záležitost. To už se dokázalo mnohokrát, že prostě tady by se to mělo dělat všechno úplně jinak. A bez rozpočtu. Ano, bez státního rozpočtu. Už vidím zase, jak tady skáčou všichni a říkají, to je blbec, to je ten nejdůležitější zákon, který tady máme, státní rozpočet. A on říká, že to bez toho jít, nebo že to jedině bez toho by to šlo fungovat. No ale uvědomujete si, kolikrát byl ten státní rozpočet opravdu dodržen, když už. No, prakticky skoro nikdy. Takže zase všechno jinak. Ale pokud chcete pochopit, jak by to fungovalo, a já věřím, že mnohem lépe bez státního rozpočtu, pak určitě se koukněte na, no vlastně to asi nefunguje. No, prostě počkejte si, až bude zase asi za 3 týdny pořad s reformou společnosti, kde si o tom můžeme velmi, velmi dobře popovídat. A nebo kdybyste chtěli i dnes,
Nemám s tím problém, já si myslím, že jsem schopný obhájit toto tvrzení velmi logicky a velmi jednoduše. Nesmíte ovšem tvrdit, že to je nesmysl, ano, protože když začnete tvrdit, že to je nesmysl, no tak není co obhajovat, protože nedáte prostor na obhajobu toho, co tu říkám. Proto nejdříve vždy uvažujte, jestli to vůbec možné je. A já říkám, že ano. Tak někteří už zkušení politici toto dobře poznají, že už vlastně s tím nejde nic dělat, ale proto kandidujou jen proto, aby dostali nadprůměrné zaplacení práce, aby se postarali o rodinu, protože jinou práci už nedokážou robit. No tak dělat. Politika, no jestli to je práce, já nevím teda, no nazvali si to tak, že to je velmi těžká práce. Podle mě to práce žádná není, je to jenom lumpárna, je to jenom jak se dostat k co největší moci a co největším penězům. Ale to není práce toto, že jo. Práce, když člověk pracuje, tak za ním musí být něco vidět. Za politikama je vidět akorát zlo rozvrácená zem. Protože oni, i když něco schválí, tak oni to nevykonávají. To vykonávají jiní lidé. Oni nepracují opravdu tak, aby něco to... Jo? Ale ono by to šlo vlastně vše vytvořit i bez jejich rozhodnutí a mnohem lépe. A o tom by to bylo ten státní rozpočet, že by nemusel být. Já vím, že se takto těžko o tom mluví, když nechápete souvislosti. A já zase tady nemůžu všechny ty souvislosti říkat, protože to je pořád by byl na několik hodin a to by asi nikdo u toho taky nevydržel. Bohužel. Takže oni to dělají jenom proto, aby dostali dobře zaplaceno ve svých funkcích a protože už jinou práci prostě neumí. Oni to už neumí, to je jasný. Oni už do toho zabředli. Jak někdo do toho zabředne, tak už prostě nic jiného neumí. A když potom budou zvolení, tak jejich práce bude pasivní a ještě si případně nechávají dobrovolně zaplatit navíc, aby drželi hubu a krok, protože vlastně nemají na výběr. Bohužel, tak to je. A jiní politici, kteří to ještě nepoznají, kteří to ještě neví, že to takto funguje, tak po zvolení najednou pochopí, že nakonec nebo svoje plány uskutečnit nemůžou. Ano, proto kolikrát, když to zjistí toto, tak si řeknou, a už jsem zvolená, už mám, nebo zvolený, už mám to místečko, no tak přece si ho nenechám pustit, tak radši hold na to jim kejvnu, no. Stejně s tím nemůžu nic jiného dělat, tak jim na to kejvnu. No a už se v tom vezou a už není cesty zpátky. Najednou se z toho politika, který slibuje, doví, co pro ty lidi, stane ten, který pochopil, že to nemůže udělat, ale že má dobrý korytko, no tak se z toho začne vymlouvat, vykrucovat, jak to nejde a že on by rád a občas udělá nějaký gesto, že by to udělal a to. A lidi mu stále věří a příště ho zvolí znovu, protože on chudák to nemohl udělat, protože neměl dost velkou sílu na to. I kdyby měl, tak by to stejně neudělal. Rozumíte? Pak už ne, protože pak už poznal, že jsou to akorát problémy. Nejlepší dneska se má na tom ten, který nedělá vůbec nic, do ničeho nekecá, sedí, poslouchá, teď mu tam řeknou zvedni ruku, zvedne ruku, hotovo, šmitec, nikdo nikomu nevadí takovýto člověk, protože se o něm vlastně ani neví, nedělá problémy, bere si svý penízky, hotovo. Ale k čemu jsou nám takoví lidé? K čemu, vážení? Proto předvolební kampaň jsou naozaj nebo opravdu jenom bláboli. Další věc, předvolební kampaně by vůbec nebyly v novém systému takzvaných průběžných voleb. Na co? Ničemu. Jenom, aby něco předložili voličům.
ale stojí to hrozně peněz, z toho si zase hrabou různé agentury, PR-ka a podobně. No a kdo to zaplatí všechno? No my, kteří víme, že to k ničemu není, nezbývá nám nic jiného, než to stejně zaplatit, protože nám to na těch daních prostě vezmou. Víte, kolik lidí si neuvědomuje, kolik se dneska platí daně a sociální a zdravotní ze mzdy? Schválně, jestli to víte. Kolik to, ne kolik platíte vy ze svého platu, ale kolik za vás platí zaměstnavatel a vlastně za vás i za sebe. Kolik platí? Kolik ho vlastně stojíte? To je ta superhrubá mzda. K tomu to je dobrý to vědět, kolik vlastně je superhrubá mzda a kolik z toho vy vlastně dostanete na ruku. Spočítali jste si to někdy? Zkoušeli jste to? No, mrkněte na to. Protože to je velmi zásadní informace. A když tomu potom ještě přidáte, že platíte DPH z toho, co už dostanete, tak vám vyjde, že odevzdáváte státu rovnou 73% z vaší superhrubý mzdy, to znamená, to je z toho, kolik vám platí zaměstnavatel s tím DPH, když to potom vezmu dohromady v konečném důsledku. Jinak je to 38% sociální zdravotní plus 15% daň. Takže v počátku je to něco přes 50% nebo kolem 50%, a plus to DPH, který následně zaplatíte, když si jdete něco koupit. A to ještě nemluvím o spotřební daně na benzín a tak dál a tak dál. Takže zjistíte, že vám možná zbyde z toho tak těch 20% z toho platu, který si můžete uplatnit pro sebe a neodevzdáváte to tomu státu, který s tím potom dělá neskutečné věci, financuje různé neziskovky, které se vám snaží namluvit, že lžete a že jste bolševici a že jste proruský a já nevím co všechno, všelijak vás perzekují, předvolávají vás všude možně na různé výslechy nebo výpovědi a podobně, jako se to jako děje nám, tady moderátorům Svobodného vysíleče. Ne, že by z toho byly nějaký následky, zatím to ne, ale otravují tím velmi život. Vy tam prostě musíte na tu policii. I když jim vysvětlujete, že to je naprosto zbytečné, ne, musíte přijít. My potřebujeme vědět, kdo psal tento a tento článek. No a jako kdybych já to věděl, že se to objeví u mě nebo u nás na Facebooku někde na zdi, tam napíše do víco. Tak oni jsou tak chytrý a myslí si, že já o tom něco vím, který vůbec na Facebook prakticky nechodí. Takže tohle to jsou takové věci, které mnozí lidé nechápou a vůbec neví, jak ten stát je vlastně odrbává. Já vím, že něco z toho vám dá zpátky. To určitě. Věřím, že ano. Ale kdyby nebyl ten rozpočet, kdyby se nedělal rozpočet a opravdu to hospodářství by fungovalo opravdu na těch čistých, nechci říct tržních, ale na těch principech té opravdové konkurence, nikoli za účelem trhni, co nejvíc peněz, ale za účelem toho, aby ty se prodávaly opravdu kvalitní výrobky, aby se nedělala z 90% zbytečná práce, no tak by vůbec nebylo potřeba tolik toho, zdaleka tolik toho odevzdávat tomu státu. Zdaleka ne, protože ten stát opravdu působí nebo hospodaří velmi, velmi, velmi špatně. Z tohoto pohledu. Ano, to neznamená, že souhlasím s tezí, že stát je špatný hospodář. To také není pravda, protože stát jsme zase jenom lidi. Nikoliv stát. Stát je neživá entita, ta nemůže nějak o tom rozhodovat. Rozhodujou lidi, jak hospodaří. Takže pozor na to. Je to všechno takové divně pokroucené a je třeba se z toho hodně učit, hodně to sledovat a vnímat především ty souvislosti.
ty souvislosti vždy vnímejte. Jak to bylo dřív, jak to koreluje s tím, jak je to v současné době. Kdo vlastně se chová relevantně, kdo nelže, kdo se snaží, nebo kdo aspoň úmyslně nelže, ano, protože je rozdíl lhát úmyslně, mystifikovat lidi úmyslně a mystifikovat je neúmyslně. To je velký rozdíl. Ano, protože my taky nemůžeme říct, že vždy tady mluvíme pravdu, ale vždy se snažíme mluvit pravdu, když to mainstream se vždy snaží mystifikovat. Ale tu pravdu patrně taky znát nebude, protože ta je určená jenom pár jedincům, ta pravda, ta opravdová pravda, protože kdyby se ta pravda, jak to ve skutečnosti všechno je, provalila, tak to už řeklo mnoho lidí, kteří do toho vidí, že by se těch 90% lidí, kteří si myslí, že to takto funguje nejlíp, jak může, tak by se z toho okamžitě zbláznili. Že by nastala šílená doba, že by to bylo něco neskutečného, co by se dělo. Tak proto se to drží takto možná v té lži neustále. Člověk jen to ani nemůže brát za zlý kolikrát, ale zase už to zachází až moc daleko. Už je to moc špatně toto. No tak to jenom k těm volbám, jaký opravdu mají smysl, a teď, jak vidíme, že už budeme asi dojdeme opravdu k tomu, k tým průběžným volbám, jak o nich mluvím já. Ale bohužel v tom špatném pojetí, že? Protože průběžné volby by fungovaly úplně jinak. A pokud nejste schopní zjistit, jak by fungovaly a jak by byly jednoduchý a jak by nestály prakticky žádné peníze ty volby, byť by byly průběžné, tak by byly prakticky zcela zdarma, byly by to pár poplatků někde na nějaký počítačový servery, tak jak by to bylo jednoduché, jak by to bylo účinné. Nakonec bychom možná zjistili, že ty volené funkce v současné době, co jsou a co obsazují určitě lidé, kteří se chtí přijít především k penězům, takže by tam vůbec asi ani nebyly potřeba. Že by to bylo úplně k ničemu. Nakonec by to fungovalo úplně na jiném principu a ty volené funkce by tam byly opravdu jenom jako takové prestižní, jestli by to vůbec někdo chtěl dělat za tu cenu. Najednou jsme zjistili, jaký mají zájem tito naši lidumilové, kteří nám chtí dělat dobro, když by se zjistilo, no tak dobře, tak jo, tak my tě tam teda zvolíme, no ale nebudeš už brát promiň tolik a tento systém už vlastně ani neumožňuje, aby si bral nějaké úplatky, protože to funguje trochu jinak. Aniž bychom to kontrolovali, tak to prostě nebude fungovat na úplatkách. A budeš brát tolik, kolik ty ostatní lidé, protože neděláš nic navíc, tak to bych rád viděl, kolik těch lidí by mělo o takové funkce skutečně zájem, když by brali za to stejné peníze jako takový ten průměrný plat, to znamená řekněme těch 30-40 tisíc, kdyby měli trochu nad. Ano. Kolik lidí by to chtělo dělat? To by mi fakt zajímalo. Opravdu. To by bylo zvláštní zjištění, si myslím. No, takže asi tak k těm volbám, jestli by to vůbec bylo potřeba. Ano. Já bych teď asi dal nějakou písničku, protože nevoláte. Buď vás to nezajímá, to, co říkám, ale vidím, že tady lidi neustále přibývají na poslechu, anebo vás to naopak tolik zaujalo, že posloucháte a čekáte dál na další a na další informace. Je to, ale nezapomeňte, je to interakce v akci, čili zavolejte. Zavolejte a řekněte třeba, jestli jsem říkal hlouposti, nebo jestli nedokážete posoudit, ale budete nad tím myslet. A nebo jestli to je pravda z vašeho pohledu, že to cítíte a myslíte také tak. Jo, je tu několik možností. Všechny tyto informace jako zpětnou vazbu velmi rád vezmu,
byl bych rád, kdybyste zavolali, protože vás poslouchá relativně dost, to jsem ani nečekal, na tuhle tu dobu, kdy už začíná být venku, vlastně ono už začíná být venku horší počasí, tak proto, ono to vždycky v září začíná stoupat ta sledovanost, než je v tom létu. Takže zavolejte opravdu, ale takové ty osobní narážky, jako je to blbost a jste magor a takovéto věci, to si prosím odpusťte, to si nechte pro vaše myšlení, pro vás, možná je tomu přesně opačně. Ale říkám, pokud budete schopni mi nějak vyvrátit na nějakých důkazech nebo poznacích něco, co jsem říkal, velmi rád to přijmu. No, teď mi sice nedovolá, ale na špatné číslo. Pokud teda voláte sem do vysílání, tak volejte 608 12 14 19 a posloucháte mi. A ne na moje osobní číslo. Já z toho telefonu nejsem schopný to přepojit do vysílání, ano? Takže volejte ještě jednou 608 12 14 19. Já tam dám asi jednu písničku, takovou krátkou, tříminutovou a pak budeme pokračovat. Ale opravdu volejte. No a teď už mě dovolá. A je to Čestmír. No tak já teda Čestmíra vezmu rovnou do vysílání. Tak Čestmíre, hezký večer. No to jsou ty moje oči, rozumíš mi, a ty malý písmena. No to jsi byl přece jenom ty, jo, který jsi zavolal tam. No, ale to zázemí žávní mlávka, tak si to tam duchnul a bylo to ono. Ale to bychom futali stále jedno, to, co tady furt říkáš, protože, jak víš, paragraf, že jo, jaký, nebo 327, že jo, zákon z 91, jo, rozdělení republiky, takže, anebo ta 424, jo, z 91, že politické strany se nesmí jako účastnit věcí, tak jak to, že tady bojuje na městě, rozumíš mi, jo, jak ODS, ano, a jak to, že mají složky normálně, to znamená obecní policii a tak dále. Takže vidíš, to jsou všechno kraviny a zodpovědnost třeba soudců, jo, protože teď jsi to viděl, to je papíru, jo, 32 tisíc papíru kolem Čapího hnízda, jo, který zaplatili zase jsme my, daňoví poplatníci, posta, jo, ty peníze na to vyšetřování a další, a pak najednou to není. Tak kdo je za to zodpovědný, kdo to zaplatí? My, jak to? Tady chce zodpovědnost. A ta tady není, protože Kapři přece nebudou rozhodovat na to a tak dále, že jo, no, a jsme zase u toho. Takže vidíš, že vlastně já vím, jo, k těm volbám, no, to já ti to zase říkám všechno úplně strašně najednou, jo, protože to bychom toho tady byl, jo, celou dobu, třeba já vím, 5 hodin bych tady mluvil o tom, co všechno tady spáchalo. Volby, oni nám dají tikety, to jsem ti taky říkal. Proč nám dávají tikety, když to není ze spoda? Jo, to je tiket, rozumíš mi, jako, Česmíre, nesmí... To no, já vím, ale já už vím. Jako ty důsledky, víš, tady teďko koukám prostě na ty volby v tom Izraeli, v tom Španělsku, jo, prostě oni to udělají tak, aby to vždycky bylo napůl, aby no, se někdo nerozhodlo, a jelo se teda podle toho, co chtí oni, že jo, co chtí přímo oni, no. ti vzadu, ti loutkovodiči, podle toho se jede. Vždycky, jo? Ale u nás... A takhle to mají nejsnažší. Když nemůžou rozhodovat žádní, protože to je napůl, jdou proti sobě, tak rozhodujou ti vzadu. A my tady budeme furt volit, až se úplně uvolíme, jako ti volové, že jo, se úplně uvolí. Ano, přesně. Úplně se jim uvolíme, jo? Takže ano. to je všechno prostě špatně. No a tady to, tak by to nadopadlo jinak, jo, v tomhletom případě, kdyby tady byly ty... předčasné volby, to by nedopadlo jinak, to by dopadlo úplně stejně zase všechno, takže co to má za smysl? No ale víš co, každý by měl volit, protože jak vidíš, všude se jedná o to nadpoloviční většina, jak to máš ve Svíčavsku, když tam dají referenda a tohle, a tady najednou volby, tam jim stačí pár, jo, jako procent, že jo, to je zajímavý, proč nejdou všichni? Všichni by měli jít a hotovo, jo? Mělo by to být vlastně takový čestný, rozumíš mi ty volby, jo? Jsem Čechoslovák, nebo jsem Čecha, a všichni, aby volili, jo? Protože pak najednou by to bylo, jo? Bylo to všechno dřív, to bylo fakt udělaný bezvadně. A nebo, když by nepřišla víc než polovina ano, registrovaných, ale ne obyvatelstva, ale prostě
voličů, jako jo, oprávněných ano, voličů. Ano, jasný, já vím, ano, oprávněných voličů, jo. Když by nepřišla k volbám, tak by no, prostě, tak by se prostě anulovali. Ono k tomu stejně dojde, jo. I když to tak nebude, jak je vidět, v tom Izraeli, ve Španělsku, v Itálii, už to k tomu dochází prostě, i když tam... No, ty lidi se probouzejí konečně, jo, protože ale, oni to tam, my si myslíme, že jsou na lepší úrovni, ale oni nejsou, oni jsou tak na stejné úrovni, jako my, jo, rozumíš, teprve pak člověk přichází, podle mě jsou... a čím starší je člověk, tak tím víc ví, no. Podle mě jsou ochuzený naopak od tu zkušenost toho socialismu. To jsme měli my, no. Ano, to ano. Jsme měli my, oni nemají a proto si myslí, když je jim tam řečeno, že mají to nejlepší k dispozici, co mají, tak tu demokracii, že nic lepšího nebylo vymyšleno, tak oni neví, že jo, oni to neví. My víme, že by mohlo být něco lepšího. I když neříkám, že ten socialismus lepší byl, ale v něčem určitě ano a v něčem určitě ne. A proto logicky z toho vyplývá, že by mohl být systém, který by si vzal to dobrý z toho socialismu i z toho kapitalismu, ano, odstranil by ty úroky a to je ten správný systém, který tady je, ale to se jim neřekne. Čili oni jsou na tom, že mají to nejlepší, co můžou mít. No a proto jsou ochuzený o tuto skutečnost, zkušenost, no a proto si myslím, že jsou na tom hůř prostě než ten východ, než ta východní Evropa bývala. Ale Pavlíku, teď přece zase, příští rok, zase 40 miliard. Já to přesně říkám na své rodině, že když si každý rok udělám půjčku, já to teda zmenším o ty tisíce, jo, nechám to na rodinu a řeknu, tak já si každý rok půjčím 40 tisíc, i když už teď budu dlužit 1 milion 600 tisíc a budu říkat, to je bezvadný, já hospodařím dobře. Jo? Takhle to je ono, přesně. Republika naše přece hospodaří dobře, Babiš řekne, že to bude víc jako firmu a najednou zase celý další rok 40 miliard a že dlužíme 1 bilion 600 miliard jo? A 100 úroky, no tak ty... A kolik jsou ty úroky z toho? Kolik jsou ty úroky z toho? No to si vem, to je hrozný. No, počkej, tady je velmi, velmi důležitý si uvědomit, že ty úroky z toho jsou právě něco kolem těch 40-60 miliard. A to je přesně to, co si musíme půjčit, i kdybychom nechtěli. Prostě ano, protože to vrátíme. A ještě další. Ano, a máme nic. No. A máme nic. A ještě budeme chtít vrtulníky. No. Jo, vrtulníky a další věci. Tak, jo. Co blbne? A co je koupíš sám? No, to je přesně ono. On je miliardář, tak ať si je koupí, ať jim co udělá pro Československo, teda pro Čechy, rozumíš mi? A ať koupí pro Čechy vrtulníky a hotovo. Ty všechny tohleto, jo, ty peníze, ty miliardáři, ty si tam, když vemeš, jo, tam na YouTube a jdeš, kde je tam 10 největších miliardářů, že jo, tak je to ten Kroer, že jo, ten má 310 miliard, kde to vzal? Poctivou prací, co si myslej, ty dělají z nás blbce, poctivou prací nikdy nemůže nic tohleto takové vydělat. 310 miliard. Čestmíre, nezávitím. Dobrý. Oni mají problémy. Ale vidím, jako to dělají, rozumíš, ty Saudské Arábie, jo? Rozumíš? Každý rok, když to tam normálně jako vydělají, tak oni dají každý rodině, každému dítěti, teď tam dávali, jo? Jak se říká k Vánocům, každému tomuhle občanu, kde je Saudské Arábie, 56 tisíc dolarů dostali na knížky. Hotovo. A žijou, jo? Koukni, tady kdyby jsme všechno my vydělávali, hotovo, a to zase jenom rozdělilo. A zase jenom, rozumíš, my jako v té Saudské Arábie. Tím je tak Česko je úplně... To by jsme byli nejbohatší republika. Tak to nejsme, protože takhle nezávidí. Na to je jednoduchá odpověď z jejich strany. Ale my tu nemáme tu ropu. Oni tam nic přece jiného nemají než tu ropu. My jsme byli soběstační. Podívej se, jak je to možný, že nám Evropská unie, rozumíš, nařídí, přebytky nesmíte mít. Ale proč my sem dovážíme přebytky jiných? Jo? To je ono přesně. Jo? My máme jabka a my dovážíme jabka. Jo? My nesmíme vyvážet jabka, protože máme přebytky, ale jabka sem dovezeme, jo? A ono je to opak ještě jiný. Je to přesně jako to byl ten jeden miliardář, který to udělal v Americe.
my tady za málo peněz odvezeme jabka do Německa, oni tam vyleštějí, dají také do různých takových papučí a prodají nám to za třikrát víc, to samé je s masem. My tady vypěstujeme vepři, řekneme, že tady se nespotřebují, rozumíš mi, jo, protože to nepovolej, aby to prodali lidem. Tak to vlastně za málo prodají do západu, rozumíš mi, západ to udělá konzervy, rozumíš mi, a další věci a prodají to tady, že mají ještě zisky. Vy to také dřív bylo přece, já si to pamatuju, Brlonský okres, Chomutovský, my jsme měli slepit, mě byly vajíčka by stály teď desetník, jo, kdyby jsme to vzali, no, tak je přesně ono, oni potřebovali, hejte, Kladno, železo, ty to bylo nejlepší železo normálně a ocel, kterou tam dělali, rozumíš, oni to potřebovali zlikvidovat, protože tam by oni měli nezaměstnaný, jo, teď to vlastně my musíme dovážet. No, a tak dále. Ještě pak řeknou, že SLP Kladno, že to tam Stehlík a takhle udělal blbě. Udělali to oni. Ano. A já už se zase nebudu rozčilovat, protože jsme tak v pořádku. Nerozčiluj se. Takže jste... já jsem ti to trošku chtěl vyplnit, protože tam si se musel vědět, ty vyžiješ jaké hodinu normálně, tak já nevím, ty tam musíš se napít něčeho a hotovo. Já myslím teda jako alkohol, jo. Ano. Takže víš, co to je. To, ale už jsi na to zvyklý, už jsi moderátor. Úroky, teď to tady vidím, teď mi tady poslala Jana Krásková odkaz na stránky, kde se ukazuje, jaký je veřejný dluh a státní dluh. No, tam to roste, tam to já to kývám, ale tak to tam přečti, no. Zatím úroky z dluhu dnešnímu dni jsou 28 miliard pouze. 28 miliard, no ale to máme ještě skoro půl roku do konce, dalo by se říct, nebo já nevím, 4 měsíce, nebo kolik je do konce ještě. A za tu dobu to bude kolem těch 40-60, to bude přesně to odpovídá, to říkám vždy, přesně to odpovídá tomu schodku, protože není možný jinde na ty úroky nelze vzít, než že si je znova půjčíme. Ale, Pavlíku, je to úplná logika. Jde to udělat jako matematika. Na Islandu, anebo já bych měl taky nápad, hele, Pavlíku. Hele, řekneme a napíšeme, rozumíš, já nevím, ty nahoře by měli napsat bankám a říct, konečně nám dejte i záporný úrok. No, tak oni ho dávají, ale jenom mezi... Jo, už bychom byli odlužení. Jenom mezi bankama, ne, to ne, to je jenom mezi bankama. To nejde, protože tam jsou ty Churchillové, nebo jak se jmenuje, Churchillové, ale Rockefellerové a Morganové a další tady ty, rozumíš, co to bylo už tenkrát, jo, za mladé, jak jsem to, jo, Rockefeller a Morgan a další tady tyhle, no. Dobrá, tak jo, čestně. Já tam asi musím... Dej tu písničku. Já si na to musím dát skutečně jednu písničku. Tak jo, měj se hezky, ahoj. Ahoj. Tak a já tam skutečně dám tu písničku, která se jmenuje Eurobolševice, polipte mi zadnici. Ano, a je to nová písnička od Jorka. To je takový zpěvák, který taky stále nechce ukázat své jméno, něco jako pan VK, prý dělá někde na místě, kde by mu to dali pěkně ty sluníčkáři pěkně sežrat, takže si to zatím nemůže dovolit, ale brzy prý vyjede na své samostatné turné písničkářské, no a pak se bude muset patrně odhalit a pak ho patrně budeme muset trošku podporovat, protože samozřejmě přijde o všechno své zaměstnání a podobně, ale je fakt, nemůžeme to brát lidem za zlým, že prostě, když už mají ty půjčky a všechno, tak že mají problém s tím něco říct nahlas. Ono to je těžké. Nemůžeme to po nich chtít, protože to musí být až jejich rozhodnutí, jejich konečné rozhodnutí. Tam už potom není cesta zpátky. Jakmile se rozhodne, přijde o všechno, stane se z něj, z jejich pohledu, taková ta socka. Ano, oni ho začnou brát despektem. No, ale to už musí být tento člověk dávno nad věcí, dávno zabezpečený, úplně jinak, nemít takové životní požadavky, jako měl doteďka, ale musí být úplně jiný. Takže pak už to jde. A do té doby je to fakt velký problém, aby se někdo takto rozhodl. Ten systém prostě je tvrdě nás má zažraný v tom Matrixu, zaháčkovaný a máme s tím fakt těžký problém. Jak říkám, já jsem se z toho dostal tak trochu, nechci říct náhodou, ale nic jsem proto nedělal, abych se z toho dostal. Jenom jsem prostě
Ani jsem si to neuvědomoval, že jsem měnil své myšlení. Ano. A najednou zjistíte, že právě jenom změnou toho myšlení se z toho systému dostanete sám. On vás částečně vypudí a vy se z toho částečně dostanete taky sami. I když tom dále žijete, ano, ten systém, to tělo, tu hmotu dále v tom systému musíte mít, to jinak nejde, bohužel, ale to myšlení a to ducha už můžete mít mimo ten Matrix. Můžete uvažovat i mimo ten Matrix. Žijete takové dva oddělené životy. Jeden, který by mohl být ten podstatně lepší, ten máte jenom v hlavě, který by mohl být, ale nemůže bez toho, aby to nezašlo takto dělat více lidí. No a ten druhý, že musíte být v té hmotě stále, v tom Matrixu, jaksi uzavřený stále, protože to tak je nastavený, to 3D. Ano? Takže jsou to takové schizofrenní záležitosti, ale nechá se. Nechá se, opravdu se nechá, ale je to těžké. Chápu, že to je velmi těžké, i když já to tak těžký neměl. Já nevím proč, mně to šlo nějak celkem samo. A teď si to všechno zpětně uvědomuju, jak to šlo relativně samo. Takže nevím, čím to je. Jestli to fakt bylo tou změnou myšlení, nebo mi pomáhal někdo ze zhora. Nevím, ale je to tak. Já dneska jsem schopný žít mimo tento systém a zároveň, nebo respektive myslet mimo, žít v něm. Nic jiného prostě podle mě nelze dělat. Až bude mnoho lidí žít mimo systém a žít v něm, no tak ten systém padne. Prostě nemůže myslet někdo mimo systém a využívat ten systém jenom k tomu, aby mohl žít. To prostě nejde. Ano, takže ten systém musí padnout. To je ta chvíle, kdy tomu systému nebudeme dávat tu jakousi tu energii, protože už ji používáme někde jinde. Ale necháváme se tím systémem tak trochu, aby to nevypadalo jako, že na něm parazitujeme. To ne, ale i to by bylo v pořádku, protože už jsme té energii mu dali dříve dost. Ano, a on nás neužívá. Takže je to třeba takto dělat. Prostě tímto způsobem my tu energii už nedáváme, my, kdo jsme to pochopili, a využíváme ji k tomu, abychom tvořili něco úplně jiného, něco mimo ten systém, mimo ten Matrix. Ano, a on bez té energie, kterou vyžaduje na nás, kterou od nás neustále bere, nebude moc dál přežít. Takže to není nic o parazitování nebo o vyžírkování a podobně, jak to někteří určitě okamžitě nazvou, ale je to jenom o tom, že již nechci podporovat a nepodporuju svého trýznitele. Ano? Asi o tom to je. Jejich mistrovství je v tom, že oni vás přesvědčí o tom, že byste jim to měli dávat dobrovolně, tu energii. Vytváří vás právě ty různé ty negativní emoce, ty různé naděje plané a podobně, jako jsou třeba ty volby. A vy vydáváte tolik energie na to, že si myslíte, že pro vás něco udělají, že je to neskutečný a tím ten systém udržujete stále právě při životě a stále jste jim jaksi vysáváni. Ano, to je třeba si uvědomit toto. Tak a já už dám teďko tu písničku, kde pak ji máme, ne, tady ne. O, tady. Tak, a jedeme. Jsem xenofob, jsem rasista, jsem homofob a ruskej špion, přiznávám se bez lechtání, jsem falešnej kuřecí bujon, přítel Trumpa, Putinovec a tak trochu Zemanovec, přiznávám se můžu za to, že se přemnožil kůrovec. Vlastně ne, za to může bursík, ovec, blbec, jako blbec.
mega jako blbec. Mám holinky od bláta, jak chodím po cestě polní, jsem nevzdělaný důchodce z dědiny horní dolní, dezorientovaný, dezinformovaný, jak tvrdí Jourová. Naše eurokomisařka, nikým nevolená, všemi mastmi mazaná, ta hlava maková. Moc mě mrzí, že jsem se narodil, uhlíkovou stopou jsem planetu poškodil, jím hovězí, jím vepřové, taky trochu ryb, kdybych cípnul, bylo by na světě mnohem líp. Ale já se napravím, opravdu. Soudruzi piráti a soudruzi stopky, já zestanu mladí sociální demokrati, já chci být uvědomělý jako vy, já budu udávat na Facebooku, budu zas chodit do průvodu, jak to jezdit do práce, do New Yorku i do Kauflandu. Budu milovat Evropskou unii a NATO alianci. Budu chodit narušovat, provokovat, pískat na píšťalku na každou vlasteneckou demonstranci. Ve jménu pravdy a lásky budu nenávidět Rusko, z české vlajky a české hymny mě fakt bude úzko. Budu obdivovat a podporovat radnici Prahy 6, to je tam, kde omezenost neomezeně může kvést. Chtěl bych mít modrej polštář se žlutýma hvězdičkama, chtěl bych se konečně naučit dělat uzla na botách s tkaničkama, chtěl bych být černý a mít alespoň 4 různá pohlaví. Hlavně se mě neptejte na IQ a na moje zdraví. Miluji Romy, gender, dolary i uprchlíky, všechny úchyly z naší LGBT komunity. Obdivuju českou televizi a hlavně redaktorku Noru a lavičku Václava Havla v Novém Boru, která stála jenom 800 tisíc, ale už asi někdo ukrát. La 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 la. Na minulé setkání svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padlo do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin, ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol. Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité je ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři svobodného vysílače CS. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání.
Tak jsem tu opět po píčnice, po pozvánce a po tom, co jsem celou hodinu a čtvrt předtím říkal. Mě během té písničky tady ještě přišel takový Skype nebo to, mail, a to je docela zajímavý. Já vím, že to existuje, už jsem to mnohokrát viděl, ale teď mi napadla prostě taková jednoduchá věc, jak jsem říkal, ohledně toho státního rozpočtu, že by vůbec nemusel být. No, tak teď mi tady volá David. David, Davide, ahoj, já tě zdravím, vysílání. Ahoj Pavle, zdravím všichni posluchače, slyšíš mě dobře? Slyším tě dobře, ale musím trošku upravit ty korekce, ty máš takový ten zvláštní mikrofon tam. Tak mluv, prosím, povídej, co chceš. Já jenom ještě chci říct předtím, Davide, možná, že budeš reagovat na to, o čem jsem tady mluvil. Já nevím, jestli koukáš, vidíš na televizi, ale asi ne. Jak jsem mluvil o tom rozpočtu, že to je naprostej nesmysl, ten rozpočet, tak věřím tomu, že kdyby se ten rozpočet nesestavoval a měl by každý k dispozici, jako má k dispozici teď tadyhle tu tabulku, kde se ukazuje naprosto všechno. Momentálně v reálném čase veřejný dluh, státní dluh, já nevím, dluhy krajů, příjmy veřejných rozpočtů, daň z příjmu obyvatel a tak dál a tak dál. No, proč my potřebujeme další instituce, aby toto všechno vlastně dál evidovali, dál s tím pracovali? Proč? Kdy to tady všechno je k dispozici. Každý, kdo to potřebuje, se na to koukne a vidí, že dluh na obyvatele je teď 166 287 korun a je celou dobu stejný, co to tady mám puštěný. Kdežto veřejný dluh tady stoupá každou vteřinu asi o 1000 korun. No, je to zajímavý. Státní dluh taktéž a jsou zhruba stejný. Tyto dohromady to dělá 3 miliardy 300 milionů korun. Dohromady dělá veřejný i státní dluh. Jo? Takže ne, že nějaký dvě, ale už přes 3 miliardy, skoro 3,5 miliardy už. Teď, nebo bilionu, vlastně bilionu, 3,5 bilionu, já úplně už z těch čísel blbnu. Takže 3,5 bilionu korun. Ano, z toho platíme ročně úrok, řekněme, já nevím, těch 80 to asi bude, protože z toho státního to je 28 teď, 29 skoro, takže do konce roku to bude nějakých 40-50. Z toho veřejného budeme platit dalších 40, takže dohromady to bude dělat těch 80-90 miliard ročně, co nacpeme naprosto zbytečně cizím bankám. A na to si musíme samozřejmě znovu půjčit. Kde bychom ty peníze vykouzeli? Když je někomu dáme a jsou z oběhu, tak se zase musí někde tam přijít do oběhu a to musíme si někde půjčit. My si nemůžeme vytisknout peníze jen tak. Ty musí být vázaný na cizí měnu, čili na dolar, že jo? Takže my si nejdřív musíme jakoby půjčit, pak si teprve můžeme jaksi vytisknout ty peníze. No, nic. Jenom jsem tím chtěl říci, že toto úplně stačí pro každého, kdo chce přemýšlet o věcech. A není potřeba nic jiného. Není potřeba státní rozpočet, není potřeba vůbec nic. Tak a teď mluv ty, Davide. No tak já jsem poslouchal, ale až tak v půl šestý jsem začal poslouchat, takže nevím, co jsi říkal předtím, tak to bych kecal, ale pochopil jsem, že jsi řešil státní rozpočet a volby. Ty víš, že co se týká vole, to máme jednotný, naše myšlenky jsou stejné, nebo to pochopení, proč jsou volby a tak dále, k čemu slouží a tak dále, to máme. Proto jsme tady my dva velice hanění. Ano. Ale myslím, že naprosto... Já jsem byl první veřejně, kdo se tě vlastně začal bránit. Je to tak, Pavle, asi, že? Ale jako o to mi nejde, aby mě dobránil. Mě jde o to, aby každý trošku o tom přemýšlel. A já jsem to dával právě na příkladu těch voleb teďko v tom Izraeli a v tom Španělsku a všude vlastně ve světě, v Itálii. V Itálii to stačí, Pavle. No. Stačí tu Itálii ukázat, no. Že prostě vítěz voleb nemusí
musí vládnout. No, no, no. Ten, tak k čemu to je, že? Tak, takže... No. Tak jsme... říkám, voliči si ho zvolí a vládne nikdo jiný. No, přesně, ten, kdo koho potřebují vždycky. A. No, takže k čemu to všechno je? Ale nic, povídej dál. Ale to nechci, to nebudem řešit, protože to je, jak si říkal, bychom opakovali se tady dokola. Ano. Myslím, že posluchači už to pochopili, anebo to pochopí, že k čemu ty volby jsou. Ohledně státního rozpočtu, tam je, to máš pravdu, vlastně, to je taková černá díra, nebo takhle, já to řeknu. Pavlíku, my jsme na tom ještě velice jako celkem nedobře, protože podívej se na dluh třeba, z jaký mají dluh Německo, Francie, Španělsko, USA. Jo, veřejný dluh a hele, veřejný dluh a státní dluh USA, to jako to jsou několik, myslím, státní dluh 20 bilionů a veřejný nějakých 50, takže mají nějakých 70, 80 bilionů. Oni mají ještě víc. Asi a vůbec to neřeší, vůbec to netrápí, chápeš? No, proč by to mělo trápit? To neřešíme ani tady, nás to taky netrápí. To je v pořádku, banky řeknou, to je v pořádku, to vždycky nějak uděláme. To je jak prostě vyskočit do propasti a každý metr 5000 založit je líp a líp. No, sice mnou bys neviděl, ale ještě padám, je to dobré, ještě padám, ještě dobrý. Že no, jak to myslím, jo? Že já prostě to vím, já to vím. Naivita a zavřít oči a nekoukat se, že ten náraz jednou přijde, což přijde, jako jo, to varování teďko vlastně hodně těch různých lidí varuje, jo, mají informace, že prostě dochází takovému zase varování, že se blíží něco většího, menšího, no, asi to přijde prostě, jo, protože v té ekonomice jsou určité pravidla nebo určité chování, které se opakuje cykly a ty prostě nezmění nikdo, jo, protože ta ekonomika to neumí. To nejde. Prostě. Systém, to řeší. Systém to neumí, ano. Tak, takhle špatně to řekl, ano, systém to jinak to neumí vyřešit. To neumí jinak, ano, přesně. Takže opravdu, a ty otázka, jestli to bude prostě řešení válečné, ekonomická krize, nebo jinak částečná krize, ale něco přijde, protože Německo už je dávno recese, jo, až teďka to přiznávají, že no, máme tam nějaké problémy, lidi nenakupují, automobilky se prostě, ne, jo, vyrábí auta na sklad. To byla, oni se chlubí, že výrobí víc aut. Mm-hmm. Ale už neřeknou, no ale ty se neprodávají. Už jako. To už je nepodstatný, že? To není podstatný, ale to je úplně zbytečné. HDP bylo splněno, HDP bylo splněno, to je důležitý. Hele, to je modla a HDP to je... Modla, ano. To je pro některé ty politiky a rádoby ekonomii, to je prostě něco jako svatá Bible, jo? A kdybys řekl, že to je podvod, jo, tak by ti to upálili. Ale to je normální, co si o tom nevím. Nerozumíš prostě, že jsi prostě hloupej, že já špatně, že nepodporuješ HDP. Ano. To je zbytečně vysvětlovat. Třeba takové Japonsko, to lže, jo, to je jak Řecko. To Japonsko lže do teďka, jo, konce druhé války prostě, aby, jo, teď prostě vydávají nějaké čísla a Mezinárodní banka, světová banka, řekl špatně, světová banka, řekla, my víme, že Japonci lžou, ale my jim věříme. Protože nám to vyhovuje. Ano. Ale to je, říkáš, kdyby, to je podvod, to je jasný podvod. Oni řeknou, hele, a kdyby, a bylo by to obráceně, a kdyby nelhali a bance světové to nevyhovovalo, tak by řekli, oni sice co říkají, ale my jim nemůžeme věřit. My jim nevěříme, jo? Takže přesně tak to je postavený. Není důležitý, co kdo říká, ale co ten, kdo tomu vládne, tak co chce, aby se dělo. Podle toho věří, nevěří. To je jako teď s tím útokem teda na tu Saúdskou Arábii, doví, jak to všechno nebylo. Nejdřív to bylo no. Řečeno, že to víš dobře, že to jasně udělali oni. Pak Američan si vzpomněl, že by bylo třeba něco z toho vytlouct, nějakou válčičku zase, jednoduchou něco pěkného udělat. No tak ukázal na Irán. V tu chvilku za něj začí ukazovat i Saudové, že jo, ty největší lumpové, jaký vůbec jsou, Saudové. A teďka už jsem četně jde, že i Francouzi už si myslí, že mají důkazy, že to byl Irán, teda Irán, ano, Irán. No a je to prostě, oni takto tisíckrát budou lhát, až se vylžou a je to, no. A už věří tomu, čemu chtějí věřit, no. Kdyby se to informační pole jako už bylo dávno ukazovalo, že něco přijde, jako jo, no. Já jsem třeba tady diskuzi varoval a tak dále, že prostě něco přijde a tak dále, jo, protože to vnímáš, jo, že ten jde tam, mluví tak, ten politik tak, jo, už se připravujou, jo, a začalo to tím, že vznikl nějaký případ útoku dronu
na tankery, jak tam jde na nějakém přístavu tam nějakém. Víš, jako tam, to byl nějaký, myslím, dvě lodě, pak přiznali, že tam, pak udělali to divadlo, že tam natočili to video, jak tam ti příslušníci, ty jako nevím, jestli to bylo Mossad nebo SEAL, nebo to bylo dohromady, tam připevňují tu slavnou nálož na tu loď, nebo že tam, nebo to sundávají, jo, jak že to jsou iránské gardy, jo, což nebyly, ale to a prostě jinže ona to neujalo. A to teď, tak si řekli, no tak zkusíme něco jináčího, provokovali s těma letadlema. Iráncím se střelí ten jejich super tajný steel dron, který prej neměli vidět. No, oni ho viděli a se střelili, jo. Což bylo varování. Takže jak řekli, že prostě jako, ale když řekli, no to jo, ale my jsme tam poslali to letadlo, my jsme očekávali, že se střelí to letadlo, aby ten dron natočil, jak vy se střelíte letadlo s našima vojákama, což jim nevadí vůbec, jo. To je nic, ale jako důvod vlastně to je dostatečný, víš, jako, aby mohli přijít a říct, vidíte, jo, byli jsme v mezinárodních vodách, Irán nás napadl, válka, tečka, vyřešeno. Jo, nemusíme ani nic dokazovat, jenom záběr, jak tam prostě to natáčí, jak tam jo, jako letadla tam prostě, jo, toho přiletí raketa, jo, tak vyřešeno. To je jak Irán se zahří, chápeš to, všechno natočené, pustí se to lidem a lidi začnou řvát v Americe. Vyřešeno. Jo, mají schválenou válku. Ale to se taky neujalo. Tak jsem si říkal, bylo chvilku klid, jo, a pak najednou začaly takové ty ojídlé útoky těch Jemenců na ty jejich letiště a tak dále. A furt to byly takové, jako víš, jako jedna raketa, takové prostě, takové nic moc, škoda a tak dále. A najednou se objeví zpráva, že prostě v hlídaném prostoru, to je hodně dobře hlídaný ten prostor, se říká, že ne, ale keca je to lež, jo, protože si to hlídají Saudové a tak dále, mají tam satelity, mají tam radary. To, že sahali patrioty, jo, to není dobrá reklama pro vás, ale co se dá dělat, že? Ten tak mimochodem. Ale prostě najednou tam prostě dojde k obrovskému jakoby cílenému útoku na zařízení, to ropné, kde prostě to bylo celkem, prostě to ti jemenští nemohli udělat, než by jim to nepřál, ale prostě na to nemají kapacity a tak dále. A pak jsem si na to koukal na některé záběry a tak jsem různě zkoušel po internetu a zjistil jsem, že vlastně, říkám, a to nevypadá, že by to bylo nějaké velké škody, jo, to byla má první myšlenka, jsem se koukal, říkám, to spíš vypadá jako nějaký divadlo, prostě oheň, dým, že jako takové to, že uděláš tak prostě jakoby kouřem a ohně, tam prostě nějaké tyhle tam hoří něco, jo, říkám, jako, ale to jako nevypadá, že to bude zničené, že jako tak nějak, protože kdyby jsi opravdu chtěl zničit, tak prostě jsou jiné, nebo takhle, cíle. Mohli, pokud to by byli Iránci, zvolili by jináčí cíle na té rafinerii, aby opravdu zničili. Tečka. Už jako. Nebudu poškozovat něco, co... Nejsem schopný posoudit. Nejsem schopný posoudit. Opravdu asi četl různé analýzy, různý odborník a říkal, že ty, jako ty, kde to vybouchlo údajně, tak to prostě... jako by nesmysl prostě. To je, jako by si prostě střílel tanku ze předu prostě, jo, to je to nejprůběnější, tak prostě by si to snažil se prostě furt střílet, přitom bys mohl ze zadu, z boku a tak dále, víš jako, že to nemá tu logiku, tu efektivitu. Čili bylo to pro efekt, aby to hodně hořilo a najednou zjišťují, že do konce měsíce to dají všechno do pořádku, tak to bych rád viděl. Podle toho, kdyby tam, podle těch plamenů, že tam všechno schořilo, jak by všechno do během 10 dnů dali do pořádku. To by mi teda zajímalo, co by to tam bylo za makáče, aby takový to neskutečný největší, já nevím, překladiště nafty, nebo co tam je, nějaký ty terminály, aby to byli schopní dát všechno postavit znova, nebo víš, když je něco od ohně zničený, tak to je hrozný, to je lepší to zbourat a postavit to znova, že jo, protože to je všechno narušený, všechno spálený, kabely, všechno zničený, konstrukce narušený a podobně. Tak to bych rád viděl. Takže efekt, veliký efekt, prskavky, ano, já s tím souhlasím, aby to vypadalo, že to bylo ohromné i to, ale přitom to nějak moc neublížilo. Vzpomínáš si, jak v pondělí ještě, no to vlastně bylo teďko v sobotu, že jak říkali, v pondělí přijde ohromné zdražení nafty, benzínu na 40 korun, všude o tom psali a to lidi bláznili, v pumpy byly narvaný to. Nic se nestalo. Najednou se vůbec nic, já nevím jak u vás, ale tady u nás se nic nestalo. Furt je to na stejné ceně, protože... Tak mě prý... taky potvrzuju o Sravě, potvrzuju. No, tak vidíš, ale jak okamžitě ty slavní ekonomové, ty slavní sdělovací prostředky, jak říkají, že my strašíme a podobně, že vyvoláváme paniku. Není tohle vyvolávání paniky šílený? Víš, jaký z toho mohlo být velký běsnění, jak okamžitě říkali, 40 korun bude stát litr, všichni bláznili.
Nic. To je vyvolávání paniky toto. Jo? To je to, co ekonomové nejsou schopní absolutně odhadnout nikdy. Oni vždycky si vymýšleli, vždycky jenom říkají to, co je jim řečeno, aby řekli. Ano, a jsou to renomovaní ekonomové, tak vystoupí v televizi a všichni jim věří, jaký jsou to odborníci. Nějaký hovno, protože jsou to prostě prakobyčejní služebníci toho systému, kteří mají tituly a ostatní lidé jim věří. Takže takhle to je, ano. Takže věřím tomu, že jenom to mělo ukázat veliký prskavky, veliký ohně, všechno to bylo pěkně z dálky, aby to vypadalo, že to je nový co všechno. Že jo? A ve skutečnosti za týden nebo za 14 dní oni to dají do pořádku a účel je splněn. Účel je splněn, vlk se nažral. Ale je to podvod, protože oni by, kdyby opravdu, jo, tak to si, jak si říkal, soudové z toho jakoby nechali poškodit, no udělali to divadlo, ale tak, aby je to nepoškodilo. Aby opravdu, je to nepoškodilo, přesně. Ekonomicky, opravdu. Takže přesně. Samozřejmě, jo, a USA přišli s tím, že to bude Irán, samozřejmě to už bylo od začátku jasné, že to je tak Irán. To víme jo, už i, kdo to udělal v tom případě, protože když ví ti podvodníci, ví nejlíp, kdo to udělal, že jo, a nemůžou to nechat na sobě. No, takže Saudové samozřejmě hned přiběhl Izrael, samozřejmě, protože tam je těch skupin, co chtějí válku, jak se říká, takových více, že Izrael chce, aby USA šli do války, aby zlikvidovali konkurenta. Saudové to chtějí taky. Jenže Trump do toho, jak si všimáš, vyhodil Bolta a ten přišel nějaký nový, ten poradce a tak dále. No a prostě to je test, prostě, jo, jestli ten Trump už je schopný, jako jestli ho dokážou zlomit, ten deep state, víš, jako ten Pentagon, ty věstřáby, a dotlačit ho tímhletím divadlem, a nebo ne, prostě, no a Trump prostě jako váhal a ukazuje se, že prostě on není. Ne, on to neudělá. Jo, on je prostě, je tady businessman, třeba, jo, ale v tomhletom už začíná kličkovat, protože prostě tím, že, jak tvrdil, že CIA lže, že vytvaří jeho fake news ohledně toho Russian Gate, jak ho jo, všude hanili, a teď nejednou přijde ten ředitel, jo, přiznal to i bývalý ředitel, že CIA lže, jo, že si vymýšlel a tak dále. A teď jim věří, jo, že prosím to řeknou, tak to je pravda. No, ale on už si dává bacha na to, je to víš, že chce být takový, protože přece jenom Irán není Irák. To je první věc. Druhá věc. Irán má smlouvu s Čínou o ochraně. To znamená, pokud by někdo zautočil na Irán, tak podle té smlouvy je to jak útok na Čínu. No, ale pozor, tom nevím, tam ale jsou tam nějaké dodatky, takže záleží jak a tak dále. To já nejsem jako takhle znalý. Víš jako, ale je tam, oni to mají podepsané. Rusové ne. S Ruskem to není. Rusko sice jako je jakoby kamarád, ale dodává nechrání jim zbraně, Ano, ano, ale nechrání je, nemají. A Irán by chtěl, ale Rusko to nedělá, protože nemůže, protože má zakázané od Izraele. Izrael financuje ruský státní rozpočet, že židovské banky a tak dále. Takže Putin to má zakázané. Jo, ne, že by nechtěl, ale to nejde. To si zase židu. Ale proč je to stačí? Nejsou hloupí, pozor na to. Stačí, když to dělá Čína, že jo, tak kdy to stačí, to je dost velký. Ten dneska má větší slovo než Rusko, že jo, takže stačí. A právě Čína řekla, že pošle 5000 poradců vojáků. Mně se vždycky líbí, v dnešní době už poradce, nejsou vojáci, jsou poradci, jo. Jak pojišťováci prostě, jo. Ano. A že jich tam pošle 5000, ale to bylo tak před, nevím, 3 týdnama. Že už by se rozrostly, jako jo, že by bylo víc. Takže tam prostě pošlo 5000 těch na ochranu svých zájmů, ale jestli tam jsou nebo nejsou, to je otázka, jestli už ti čínští vojáci tam jsou, protože pokud by tam byli, tak nevěřím, že by ani Izrael, anebo USA si dovolili útočit tam, kde ty čínští vojáci jsou. To ne. Víš, jak oni zautočí, kde nejsou, tak vzpomínáš, jak to bylo v tom, jak střelili na tu Syrii, jak teda tam vyslali ty... Hlavně, aby to nebyli ruský vojáci, ano. Ano, jako, a jako říkali to, jo, tamto, a jak to bylo úspěšné, a přitom to nebylo úspěšné, Frantici se s těma svýma novýma stíhačkama raket a tou raketou, co chtěli prodat Saudům, kteří to pak odmítli. Ten šéf skončil, jo, oni to neprodali. Protože, jak se říká, vystřelili, takhle, měli vystřelit 4 rakety, jedna se neodpálila vůbec a 3 letěli kajsi někam pryč. Vůbec! Ne, prostě ta Syrie prostě byla malá.
Ano. Prostě minula. Ta raketa. Prostě to letělo prostě úplně, prostě se ztrapnili a Saudové to ten kšeft prostě zrušili. Pozor na to. Saudové teď třeba chtějí zbraně od Rusů, jako, jo, že chtějí S-400 a tak dále. Jo? No to jim nabít, Saudové... to jim nabít, Putin, že jo, to je jasný, to je taky taková hezká, to bylo gesto od něj naprosto geniální, ano. Okamžitě jim nabít, jo. Nikdo neřekne. Turecko to nemůže mít ruské zbraně. Saudové, jo. To se neví, to... no. To se neví ještě. To se jo, uvidí. Ale ej, co tím chtěl říct si, Putin, že jo? Chtěl říct, helejte, vy tam máte ty americký, tam to máte prošpikovaný asi 20 základnama americkýma, kde mají tu nejmodernější techniku. Tam vás chrání. A oni o těch dronech ani nevěděli. To je opravdu nějaký zvláštní, že? Tak buď to byly jejich drony, na který nereagovali, stejně jako to bylo na letadla, který narazili do těch dvojčat tenkrát, jo, 9-11. To taky o tom nikdo nevěděl prakticky. Taky na to nereagovali, velice zvláštní. Tady taky ne. A nebo to byly jejich, prostě, že se udělali sami, jako to bylo třeba s tím 9-11. Proč ne? Takovouhle ohnivou stěnu udělat, která toho moc nezničí, to v dnešní době není žádný problém, to je ohňostroj perfektní a šmitec. Najít tam pár trosek nějakých letadílek, že jo, kdy to byly nějaký, podle toho, jak to ukazovali, tak jo, to byly nějaký metrový. Fotky. Já jsem si tak říkal, to si snad... Byly modely nějaký. Já si koupil vračkářství drona a myslel si, že ti napadnu, jako ta velikost nesouhlasí, jo, opravdu nesouhlasí, vážně přátelé, ten dron je... To úplně vypadá jinak, to je trošičku, to samé, to je jedno. To bylo prostě nahraný to nemá smysl. To nemá smysl prostě, ale lidé tomu věří, tam nějaké drobné zbytky nějakých těch, co tam pozbírali někde prostě, jo, z těch dřívějších útoků na ty letiště, A to všechno je nahraný, rozumíš tomu? Oni si tam udělají ohňostroj za pár tisíc, že jo, to udělá takovéto výbuchy, to není problém. To je jasný. No, pak tam někde vytvoří pár těch trosek, takhle to předhodí, jako najdou si nějaký falešný snímek, odkud ty drony vystartovaly z toho, z Iránu. No, je to vyřešený. A když je velký zlé a rozhojbalo by to moc tu jejich ekonomiku, tak řeknou, ne, to je dobrý, to my za týden dáme dohromady v pohodě. No, a nebo když přijde třeba někdo jiný řekne, že prostě nebo prokáže, tak nebylo, tak ticho. No. Neumluví se. Prostě řeknou ticho. No, to ustane. Prostě však ten novíček ustane jednou potom, jo, že prostě to pomaličku šlo. Jasně. Jo, to samé prostě. Jasně, ovšem podvědomí. Lež se nestává pravdou, jo, přes ty média, i když to tlačí a není ta odezva taková žádaná. Tak si o to přestaneme mluvit a zkusíme další možnost. Už jako. Je to prostě nějaký neskutečný. Ale jinak, počkej, Pavlíku, já jsem chtěl jenom přes tebe, protože já jsem pak nevolal, já jsem chtěl v pondělí zavolat pana Chvátal, ale mě zase předešel. Já už mi připadá, že snad mi čte myšlenky, protože já jsem se chtěl zeptat na ohledně toho případu, jak říkal tam o té Antarktidě a tak dále, že tam odhodlám, tak to jsem se ho chtěl zeptat, to jsem říkal, to není možné. Já jsem se připravil s telefonem, prostě ve dvou případech prostě vždycky, co jsem měl, tak on to vlastně tam všechno řekl, tak jsem říkal, to není možné. On, jak mám volat, když on už to řekne? že bych chtěl nějaký návěr nebo tak něco, ale on vždycky má, já nevím, prostě mám asi stejné nějaké... Máte stejný zdroj nahoře někde. Ne, to ne, ale prostě nějaký podobný, prostě nějak nás to nějak vždycky tak nějak to, takže když já vždycky se chystal už zvedat telefon, tak že zvednu a najednou začal o tom mluvit, říkám, tak to nemá smysl volat, protože nebudu volat, že jako, když on to tam řeší, tak to nesmysl, abych volat. Davide, prosím tě. Ale chci poděkovat, no, že jako pan Chvata prostě, jo, takhle má nějaké informace a říkat. I pan Zelenko bych si poděkal, zase si chtěl něco zeptat pana Zelenky a zase to říkal. Když to připadá, že fakt jako, já nevím prostě. Já mám připravenou otázku, ale on to tam prostě v tom průběhu, když se vždycky nechávám, tak to v tom průběhu vždycky řekne a začne vysvětlovat. Začíná a nebo to nějak mít krásný... otázku, no. Ne, začíná to mít krásný spojení. Jo. Je to opravdu, je vidět, že někteří lidé uvažují naprosto stejně. Jestliže uvažuješ stejně, dojdeš i ke stejným výsledkům. To je jasné. Takže takhle to je. Ale já chci říct, že tu mám telefon už delší dobu na telefonu Čestmíra. Ale můžeš zůstat klidně. Čestmíre, prosím, své vysílání. Jo, tak zdravím Davida, zdravím tebe taky, Pavle. Já si myslím takhle, poslouchej.
Trump nic nebude dělat, protože mu nebyly dodány, rozumíš mi, jak se říká, důkazy ze satelitů. A podívej, myslíš, že Čína nemá nad Iránem satelit, který tam, jo, který to tam všechno normálně kontroluje? Čína i Rusko normálně teda, jo, mají satelity, které vlastně, jo, obíhají teda a kontrolují, rozumíš mi, každou minutu normálně tadyhle to území, tadyhle těch věcí, jo. Takže a tadyhle to selhání, to není to, to není selhání normálně amerických věcí, to nemohli říct, protože to stejně bylo udělané jejich, protože tam přesně dali ten, tak přesně říká, to jsou ohýnky a to není něco, co by mělo zničit něco na 80% pro těžby a tak dále a tak dále. Jo. Takže satelity to hlídají, jak čínský, indický, ruský, takže jo, a Trump nic nedostal, takže ty keci tam, těch, já vím, těch, co tam jsou ty, jo, ty ministři, nebo jak se to řekne, jo, tak to jsou jejich blbosti, jenom domněnky, jo, protože není nic, co by to dokázalo zatím. A jinak já bych teda měl takovou myšlenku, kdo to udělal. Víte, kdo to udělal? Tak to dáme do novin. Udělala to Venezuela. Jo, protože potřebuje prodat, no vidíš, potřebuje prodat svoji ropu a tak dále. Takže kluci, hele, ahoj, to bude jenom trošku zasmání a dobrý, takže zatím, jo. A máme důkazy, pozor, máme satelitní snímky, jak z Venezuely, jak její drony, jo. Tak a je to. Ale nesmíme je ukázat, protože my bychom pak ukázali, jaký máme rozlišení z družic. Jo, jasně. Tak. Vím, na co narážíš. Tak kluci, ahoj, Davide, tak, čau, čus. Ahoj, čau. Tak Davide, máš ještě něco, protože já bych tu chtěl přečíst ještě jeden článek, který mi tady přišel právě, co se týče ty Saudské Arábie. Já jsem skončil, já jsem chtěl tak ještě, aby na to poděkovat, já jsem rád za všechny posluchače a všechny, všichni lidi, kteří tam přijdou, jo, do pořadu a tak dále mluví, je to dobře, je to super, je to fajn. Ano, jen tak dál. Ještě se chci zeptat, budeš mít toho pátýho čas? Jedeš, já se omlouvám, já jsem to zjistil velice pozdě a jsem v průsedu, protože nemůžu. Máš práci, nevadí. Nevadí. Ještě jsem se, ale bohužel nějak to vyšlo, že jsem to zjistil až moc pozdě. Pavlíku, omlouvám se, je to... Dobře, v pořádku, něco neděje, jenom se tak ptám. Tak jo, měj se hezky, Davide, a zase někdy příště. Ahoj, děkuju. Jo, mějte se všichni. Ahoj. Tak a já jsem chtěl právě tady k tomu, k té Saudské Arábii ještě, tady mi přišel mail, kde je, přišel čas rozdělení Saudské Arábie, tady to máte pěkně pohromadě. A teď je tady o tom psáno, já to budu číst a možná i komentovat, ale když moc času nemáme. I když jsem tady dostal teď informaci, že můžu lehce přetáhnout, tak uvidíme, jak to vyjde. Více než před rokem byla vyhodnocena americká strategie scénáře pro Střední východ, pokud jde o klíčové geopolitické hráče v regionu. Nedávné události, válka tankerů, útoky na rafinérie a podobně, tuto linii velmi dobře zobrazují, ale logika okolností je taková, že před zabitím berana se říká, to znamená tu Saudskou Arábii, je lepší ho ještě ostříhat, holit pořádně, ano. Tak a to asi, na to asi Američani hrajou. A právě přípravu na stříhání nyní pozorujeme. Čas zničení saudského státu přijde o něco později. Před analýzou událostí má smysl odpovědět na důležitou otázku. Koji prodest? Pro koho je to výhodné? Komu to prospívá? Latinsky to taky, ano. Navíc nesmíte zapomenout na předchozí události. Stažení USA z jaderné dohody s Iránem, pravidelné hrozby použití vojenské síly, plány USA na stažení se z Blízkého východu a Afghánistánu, konflikt mezi Saudskou Arábií a Katarem, to je ten klanovo-kmenový charakter, to tam je, vzájemné zajetí tankerů Iránu a Británie a tak dál, je toho možná ještě víc, ano. Nemusíme tedy přikládat velký význam slovům politiků. Události jsou důležité. Konec konců, tajné dohody nejsou v žádném případě fantazy. Spiknutím pro americké průmyslové elity je ve střednědobém horizontu mnohem výhodnější vítězství Iránu
než Saúdské Arábie. Tak se nám to krásně všechno dává dohromady, pokud nad tím zamyslíte. Totiž vůbec není blbá úvaha tohleto. Ukazuje se, že z rostoucího konfliktu na Blízkém východě těží mnoho lidí a mnoho států. A mnozí nyní hrají důležitou roli v té regionální politice. Takže podívejme se, co každý z nich může získat, pokud se konflikt rozroste směrem k přímé válce. Takže americké průmyslové elity získají oslabení Číny tím, že brání výstavbě nové hedvábné cesty do Evropy a kolapsem vývozu ropy a plynu z Perského zálivu na světový trh. Taky zajímavý, ano. Rusko. Přeorientování dopravních toků z Číny do Evropy přes ruské území, rostoucí ceny uhlovodíků, oslabování Číny a Evropy. Takže to by mělo zase Rusko z toho. Irán. Vyhlídky na získání kontroly nad všemi zásobami ropy a zemního plynu zemí Perského zálivu a šítskými zeměmi. Izrael. V rámci židovského projektu přenesení pozornosti islámského světa na své vnitřní střety, běžný vojenský konflikt u hranic. Ano. Británie. Oslabení, zmizení sunnických politických center, Saudská Arábie, Turecko. Výklenek pro výstavbu vlastního panregionu, strategie dědictví Lawrence z Arábie. To nevím, o co jde asi, ale budiš. Odvedení pozornosti od Brexitu, sjednotit se před společnou hrozbou a tak dál. Takže vidíme, že Američané, Rusové, Iránci, Izrael, Británie, všem by celkem vyhovovalo, kdyby ten konflikt tam nějaký vzniknul a ta Saudská Arábie se jaksi rozpadla, anebo si ji nějak rozdělili do sféry svých vlivů. No, zase mocenské hry, koho, kdyby to byl pan VK, řekne Židů s malým Ž, s Židama s velkým Ž. Ano, je to konflikt prostě těchto skupin lidí. Ať si to vezmeme, jak chceme, to je velice dobrá myšlenka. A já, i když jsem ji slyšel poprvně, tak jako mnozí z vás, říkali, že je to napadání Židů a podobně, ale ne, to je jenom popisování prostě, jak se to patrně děje a ono to tak krásně koresponduje s tím, když se nad tím hodně hluboce zamyslíte, tak to krásně s tím koresponduje přesně to, co říká pan VK u nás každý pátek. Budeme objektivní. Každý z těchto hráčů bude připraven podporovat rostoucí konflikt na Blízkém východě. A to formou konfrontace mezi šíty a sunity v osobě Iránu a Saudské Arábie. Tak to je zajímavý. Není tak důležité, kdo přesně zahájil útok na rafinerii ve východní provincii Saudské Arábie. V zásadě to není příliš zajímavé. Ale kdo na to dal nástroje? Kdo zavřel oči nad dopravou? Kdo slíbil politickou podporu? A tak dál, a tak dál. Ano, to je velmi důležité. Nevěřím v pouhou iniciativu jednotlivých jemenských kmenů. Nezáleží na tom, který z výše uvedených hráčů byl za těmito činy. Je důležité, že všichni by měli prospěch z eskalace konfliktu. A ano, heslo. Přejeme úspěch všem stranám konfliktu se stane základem diplomacie v Perském zálivu. Existují geopolitičtí hráči, jejich zájem není jednoznačný. Existují výhody i nevýhody. A tím je kontinentální Evropa, protože tady oslabení institucí Evropské unie versus příliv uprchlíků, finanční systém, globální finanční systém, který funguje pouze za účelem zisku, ignoruje zájmy lidí a jejich problémy, zničení systému světového obchodu a vztahu, pokles významu globálních institucí versus posun pozornosti ostatních hráčů od boje s nimi. Turecko. Posílení vyhlídek na to, že se stane lídrem v islámském světě. Egypt. Posílení postavení v boji
zavedení islámském světě. Snížení rizika útoku na Suezský průplyv versus kolaps transitních nákladních toků. Pozice těchto hráčů bude záviset na celkové orientaci a dominantním trendu. Připojí se k větší síle. Nebudou plavat proti proudu. Ušetří své vlastní zdroje. Vzhledem k tomu, že americké průmyslové elity budou v následujících 2 až 3 letech na první straně od těchto hráčů, by se neměla očekávat aktivní opozice. Možná se někdo z nich pokusí zachytit oblast Těšínska v rámci dalšího mnichovského spiknutí. No a osud Pruska pro málo koho bude poučením, to je taková vsuvka tady v závorce. Pro koho je tato situace v každém případě nevýhodná? Pro Saudskou Arábii. Co je saudská armáda, jsme všichni věděli, jejich konfrontaci s polopartizánskými kmeny a tak dále, tak dále. Země Arabského zálivu, opakování rozkladu Saudské Arábie, znepatrné rozdíly. Čína, zničení 2 základních strategií. Prudký nárůst cen energie. Evropská unie, Německo, Francie, příliv uprchlíků. Takže pro tyto je nezajímavé. Evropa nemůže ničím pomoct Arábii. Liberální evropské elity praktikují nesmírně impotentní politiku. A to jak zahraniční, tak domácí. Tak, je to ještě kousek dál, ale my už budeme muset končit, neboť už je 19 hodin a já už jsem dneska tak vypovídaný, že už mi z toho bolí v krku, takže bych nerad, aby se něco stalo. Jsem rád, že jste dnes docela v hojném počtu poslouchali a věřím, že vám to dnes opět něco přineslo. Jsou to takové úvahy, nad kterými je třeba se zamyslet. Všechny ty argumenty, které tam dávám, protože já nic neříkám bez toho, abych to neopodstatnil. Nedělám nějaké výkřiky do tmy, jak se říká, že něco vykřiknu, jako to dělají ty sluníčkáři. Nikoho nenálepkuju, vždycky to opodstatňuju. Chtěl jsem se ještě teď zmínit o dnes, a na to už tam čas nevyjde, zase o těch dezinformačních pořadech, které začne vysílat Česká televize, jak se to jmenuje, tak je to, nebo jak se to jmenuje, to se ví, ano, tam se zase Aleš Háma s tou Pavlovskou se zase dali do služeb prostě České televize a zase tam snaží dělat z lidí, především ze starších lidí, blbce. Koukněte se na ten pořad, stojí to za to, je to fakt ubohej humor. I když na první pohled, když na tím nepřemýšlíte, tak se vám to zdá jako docela vtipný. Oni jsou svým způsobem vtipný, ale v celém tom kontextu je to prostě ubohost. Naprostá ubohost. Tady pořád říkám, že vtipní lidé, kteří se dají do služeb tady toho zlotřelého systému, tak to mají docela dobrý, protože lidé jim díky tomu, že jsou humorní, že jsou vtipní, jim docela věří. A my tu jednoho takového taky máme, že víme, o koho jde, ale o to je to smutnější, že takoví lidé prostě si to snad ani neuvědomují, což jim může být odpuštěno, ale pokud to dělají na schvál a uvědomují si to, tak věřte, že nebudou mít další životy a podobně, že jak se říká, ta karma nebude tak pro ně určitě příznivá, protože to je pěkný svinstvo a pěkně si zahrávají s tím, co vlastně dělají a s těma ostatníma. Takže já se s váma loučím, vážení posluchači, ještě jednou si tady přečtěte tu pozvánku na to setkání 5.10. Svobodného vysílače. Rádi bychom vás viděli a vy nás jistě také, aby jsme si mohli popovídat, můžeme tam být již od pátku, pokud bude počasí, rostou tam houby, takže proč ne, je to tam docela hezké, přijďte, já už tam budu patrně od pátku taktéž. Takže mějte se moc a moc krásně, já budu zde zase až v pondělí večer s Jardou Chvátelem u dalšího pořadu absolutně neuvěřitelné. No a to je pro dnešek všechno. Mějte se moc a moc hezky.